9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď! Ještě! Tak, dobrý podvečer. Dovolte mi, abych vás přivítala jménem dětí, jménem starosty obce, jménem našeho spolku a jménem mým tady k tomuto našemu vánočnímu tradičnímu jarmarku. Děti si pro nás připravili letos andělskou pohádku. Doufám, že se vám bude líbit a můžeme začít. Dny v kalendáři se přehouply do měsíce prosince. Děti jsou jako vyměněné. Za pár dní bude totiž Mikuláš. Na toho se děti těší, vždyť od něj dostávají všelijaké dobroty, ale s Mikulášem chodí čert a toho se děti bojí. Tak alespoň pár dní před jeho příchodem se snaží být hodné, aby si je čert nechtěl vzít sebou do pekla. A co se v té době děje v nebi? Tam vrcholí přípravy na mikulášskou nadílku. Andělé mají práce nad hlavu. Už několik dní vyrábějí všelijaké sladkosti, aby jich měl Mikuláš dost pro všechny děti. Teď už jenom zbývá napéct perníčky. Do košů jsme naskládali všelijaké sladkosti. Dnes nás čeká hodně práce a tak máme starosti. Naplečeme perníkové Mikuláše anděly, také čerty, aby děti zlobit více nechtěli. Andílci už od rána čekali na Mikuláše, až jim rozdělí úkoly. Při tom čekání najednou spozorovali, že se z temných oblaků začal sypat sníh. Obláčky byly naducané sněhovým peřím a andílci po nich začali radostně poskakovat. Sníh byl kyprý a lehoučký. Pak ale jednoho andílka napadlo udělat ze sněhu kouli a hodit ji po kamarádovi. Ten mu to ale hnedka oplatil. Když je uviděli ostatní andílci, přidali se k nim a začala koulovačka. Sníh, sníh, hurá, sníh. Když paní zima přiveze bílý sníh a v nebi nakoupí sněhové mráčky, to je ta doba, nejlepší doba na zimní koulovačky. Sněhové koule létají nad hlavou v takové potyčce, přehled se ztrácí za malou chviličku, jsme jako sněhuláci. Mikuláš zrovna seděl nad nebeskou knihou dobrých a špatných skutků a zvažoval,
kterým holčičkám a klukům dá na dílku. A jak tak přemítal, vyrušil ho veliký hluk. Hned toho nechte. Prosím, pane Mikuláši, my se jenom koulujeme. Ano, pane Mikuláši, my se jenom koulujeme. Jenom koulujete, děláte rámus po celém nebi a práce stojí. Okamžitě se běžte usušit a za chvíli se dáme do pečení. Andílci, celý zaražení, se rozprchli po nebi. Kdo pak je ale tak rychle usuší? Chytře, větříčku, přileď k nám, zafoukej teplým dechem. Nenech se prosit větříčku, osuš nám košilky spěchem. Slunce, sluníčko, vykoukni, zavřej nás aspoň chvíli, ať naše lásky křidélka jsou suché jako byly. Větřík a sluníčko slyšeli, jak se Mikuláš na andílky zlobil a bylo jim jich líto. Oba rychle přispěchali na pomoc. Sluníčko vykouklo z mraků, rozpálilo se, jak nejvíce to šlo, a pak hřálo andílky svými teplými paprsky. Větřík se ohřál od sluníčka a foukal na ně teplým dechem. Za chvilku byli andílci úplně suší. Poděkovali větru i sluníčku. Mikuláš se chystal ještě domluvit, ale pak si to rozmyslel. Proč by se vlastně andílci také nemohli radovat ze zimní nadílky? Tak, a teď rychle do práce. Za pár dní bude na zemi mikulášská nadílka. A to nejdůležitější. Perníkové Mikuláše, čerty a anděly. Ještě je nemáme napečené. Mikulášské nadílce perník musí být. Je to dávná tradice, kterou máme ctít, aby na něj Mikuláš mohl pyšný být. Musíme mu pečlivě těsto připravit. Máte pravdu, ale nejlepší perníčky jsou podle receptu andělské babičky. Doběhni k ní třeba ty, Vojtíšku, a poprosi o ten recept na ten její výborný perník. Babička prý recept nemá, hledá ho už od léta, ale recept nenašla. Co budeme dělat? Jak upečeme perník bez receptu? Upec perník, to je věda, připravit se jen tak nedá. Byl to recept stařičky od andělské babičky. Když se tenhle recept ztratí, zkušenost tu dávna platí. Zachovejte hlavně klid, všechno se dá vyřešit. Jeden šikovný andílek se rozesmál. To je toho, nějaký recept. Co pak nemáme internet? Podívejte se do počítače. Tam je receptů na perníčky nejmíň 10. A vy byste to dokázali? Jako podívat se na internet? To je pro nás hračka. Počkejte chvíli, hned nějaký recept přineseme. Svatý Mikuláši, poz nás prosím na chvíli v počítači. Potřebujeme tam vyhledat recept na perníčky.
počítač už recept hledá, svatý Petr vedle sedá, zmáčknu správná tlačítka a už je tu nabídka. Tiskárna si tiše předej, recept na perník už jede, je to recept stařičky jménem perník babičky. Děkujeme ti, svatý Petře. Podle skladby surovin to vypadá, že bude stejně dobrý jako ten od andělské babičky. Tak andílci, máme recept a můžeme se pustit do práce. Připravte všechno potřebné a pak budeme zadělávat. Andílci se rozběhli do nebeské spíže, kde byly uloženy všechny potraviny. Andílci jeden po druhém pokládali přinesené suroviny na stůl a pak nedočkavě čekali na své kamarády, až donesou zbytek. Museli čekat dost dlouho, protože 4 andílci bloudili ve velké andílské spíži a ne potřebné suroviny najít. Za nějakou chvíli se ale objevili a každý nesl tu správnou věc, která podle receptu do perníku patří.
Uložil si pevnek těsto do díže, jo, těsto do díže. A pak už se pustili do zadělávání. Do díže nasypali mouku, přidali máslo, cukr, vejce, med, kakao a nakonec koření a sodu. Těsto pěkně propracovali, až se odlepovalo od stěn díže. Ti nejsilnější andílci vyváleli z těsta placky. Mikuláš přinesl pečící plechy a vykrajovátka ve tvaru andělů, Mikulášů a čertů. A pak se všichni pustili do vykrajování. Plechy z perníky do trouby vsuneme, štehaním vajíčkem všechny je potřeme, pak těsto pečeme, až hezky z růžový kuchyni zavoní perníčky medový. Práce jim šla pěkně od ruky a jeden plech za druhým se pekl a pekl, až byla perníčku veliká hromada. Potom Mikuláš každému andílkovi dal sáček s cukrovou polevou a andílci na perníky vymalovali všem figurkám oblečení. Tuhle práci měli nejraději. Navíc přitom mohli olizovat prstíky umazané od sladké polevy. Mikuláše z perníku má doje skoro bez hříchu, a kdo zlobil, ten dostane perník s čertem v kožichu. Perníkových andělů jsme vyrobili také dost, rozdáme je na potkání hodným dětem pro radost. A teď už jen zbývá perníky zabalit a naložit do košů k ostatním sladkostem, které Mikuláš s andělem a čertem ponesou na zem, aby všechny děti obdarovali podle jejich zásluh. Kdo dostane perník s obrázkem čerta, měl by se nad sebou zamyslet a do příštího Mikuláše se polepšit. Tak končí tahle pohádka, co pobavit vás měla, a také trochu poučit, jak perníček se dělá. Kdyby vaše maminka perníčky pec chtěla, můžete jí pomáhat a hrát si na anděla. Už brzy budou Vánoce a perníčky k nim patří. Vždyť Vánoce a tradice se spolu stále bratří. Tak se děti opatrujte, buďte veselé, zpívejte si